Dobré odpoledne. Dovolte mi vás přivítat na předposledním bloku expertů v tomto semestru. Dneska je naším hostem David Povolný z tiskového odboru rektorátu Masarykovy univerzity, zároveň je také šéfredaktorem měsíční Komuny a zpravodajského portálu online.muny.cz. A o právě těchto dvou médiích bude dneska na bloku mluvit. Děkuju za představení. Já se vám budu dneska snažit představit práci, jak už tady zaznělo, tiskového odboru Masarykovy univerzity. My jsme vlastně součást centrálního PR nebo centrálního marketingu, potažmo public relations. A jedna z těch hlavních věcí, kterou děláme, jsou interní média univerzitní. To znamená, jak už zaznělo, měsíčník Muny, zpravodajský portál online.muny.cz. A na to samozřejmě navázané různé sociální sítě, hlavně ty celouniverzitní, takže třeba Facebook Masarykovy univerzity a tak dále. Jenom pro pořádek, ještě u nás leží vlastně celá mediální komunikace univerzity, to znamená, na našem odboru sedí tisková mluvčí a vlastně komunikujeme s novináři, s médií vnějšími. Já se zaměřím teda hlavně na tu část týkající se těch interních médií. Chtěl bych vám nějakým způsobem představit tu naši každodenní práci, to znamená, jakým způsobem se takový médium vyrábí, co to vlastně obnáší, jak to děláme, jak ten obsah dostáváme k těm cílovkám interním, potažmo externím, protože ono to samozřejmě dost prolíná. Na začátek jsem si tady připravil takový strašně zletný citát, který ale, jak si ukážeme, se nás tak strašně moc netýká, protože my jsme vlastně ta odvrácená strana mince. Tam stojí, že vlastně vysvětluje se v něm, co je to žurnalistika. To, co děláme my, žurnalistika není. Minimálně podle tohohle citátu. To, co děláme my, je právě to PR. Naším posláním je nějakým způsobem šířit dobré jméno univerzity, přinášet ty dobré pozitivní zprávy a udržovat tu naši cílovou skupinu informovanou o tom, co to je vlastně Masarykova univerzita, a když to řeknu velmi zjednodušeně, jak je úžasná. Proč to děláme? Proč nevyužíváme nějaký jiný kanály? Vycházíme z toho, že doba se trošku změnila, to říkají vždy všichni, pořád všichni říkají, že se všechno změní, ale ono se to opravdu stalo. Ty tradiční média, ať už deníky, ale i online média, jsou svým způsobem na ústupu. Určitě to znáte z vlastního života, pohybujete se na sociálních sítích, víte prostě, že informace třeba ze zpravodajských portálů se k vám dostávají skrz to, že třeba sdílí vaše kamarádi na Facebooku. Spousta mladých lidí už dneska prostě přímo nejde na iDnes, na novinky.cz a tak dále. A to nemluvím o tom, že si vůbec nekoupí deník Právo třeba, jo? Nebo Mladou frontu, strašně málo lidí. Takže my jsme na začátku před strašně moc lety vyšli z toho, že vlastně potřebujeme vlastní média, čím dál tím víc nám to potvrzuje. Potřebujeme ty svoje zprávy, ty svoje události, ty svoje message někde sami šířit. A proto jsme si vytvořili vlastní média. Dost nám to usnadil nástup cílových sociálních sítí, protože ty nám umožňují se vlastně dostat k těm našim cílovým skupinám přímo. Nepotřebujeme žádný prostředníky, můžeme to velmi snadno dostat přímo k vám. Stačí prostě vás přesvědčit, abyste nás sledovali na Facebooku, na Twitteru, na Instagramu, abyste chodili na tu naši stránku, kterou propagujeme třeba na stránkách, kam opravdu chodit musíte, třeba fakultních stránkách, univerzitních stránkách, na ISU a tak dále. Výhoda je, že je to relativně levný. Nestojí nás to tolik úsilí, jako si třeba koupit inzerci ve velkém médiu. Potenciálně nezasáhneme tolik lidí, ale můžeme zasáhnout opravdu ty lidi, kteří chceme. To znamená, dostaneme se fakt té cílové skupině, dostaneme se k tomu čtenáři, který je pro nás důležitý, k tomu publiku, který ten obsah zajímá. Je tam odboráváme ten šum, který vzniká třeba v těch velkých médiích, které čte prostě nějaká neurčitá masa lidí, o které vlastně nic nevíme. A když ukážeme nějaký inzerát, tak vlastně vůbec ani nevíme, jaký to bude mít dopad. Tady si to můžeme sami měřit, sami si s tím zacházet, sami s tím pracovat. Já už jsem tu ideu trošku nakousl. Tohle je citát.
který je z roku 2005, kdo ho řekl, uvidí za chvilku, který stál vlastně u té idei založení toho měsíčníku, který je vlastně u začátku toho všeho, co děláme a co vám postupně ukážu, který vycházel z toho, že univerzita je obrovská instituce, roztříštěná, spoustu fakult, spoustu kateder, ústavů, lidi žijou vlastně v těch hodně izolovaných jednotkách, často vlastně ani neví, co dělají na vedlejší katedře, natož na fakultě, natož na celé univerzitě. Takže ten měsíčník Muny vznikl jako takový způsob, jak to propojovat, jak to dávat dohromady. Ta idea byla vlastně, že univerzita se snaží držet pospolu. Nechceme, aby prostě se moc komunikovaly ty jednotlivé značky, chceme, aby se komunikovala značka Masarykova univerzita. A tohle byl jeden takový z prvních nástrojů. Tady ta poznámka o tom rektorátním věstníku, my jsme součástí rektorátu, což asi víte, že je nějaká taková jako centrum univerzity, kde sedí rektor, vedení univerzity a tak dále. Důležitý je, že jsme nechtěli být jako něco, že z centra jde k těm jednotlivým součástem nějaká message, ale chtěli jsme být pro všechny, to znamená psát o všech pro všechny. Tohle je teda citát rektora Petra Fialy, který je dneska velmi oblíbeným předsedou ODS. Ale ta idea byla moc pěkná. Tohle je úplně obálka úplně prvního čísla měsíční komuny. Dneska už vypadáme samozřejmě daleko jinak. Předpokládám, že jste nás asi viděli. Tohle už je hodně starý. Je to fakt z ledna 2005, kdy vyšlo úplně první číslo. Jo, kampus ještě v té době vůbec nestál. Už jsme tady fakt dlouho. No. Jo, to už je fakt hodně starý. Tak, kdo teda jsme? Tohle je nějaká takový pokus o fotku redakce, ono už to dneska vypadá trošku jinak, ale tohle je víceméně nějaký jádro. Kdo teda jsme? Snažíme se vypadat jako normální médium, to znamená, jak jsem říkal na začátku, že jsme to PR, tak my se vlastně snažíme působit dojmem, že PR tak úplně nejsme, protože chceme působit hodnověrně. Chceme, aby opravdu ty lidi ty obsahy vnímali jako pravdivý, skutečný, autentický. Oni jako jsou. Tím nechci říct, že si vymýšlíme a tak dále, k tomu se dál dostanu, ale snažíme se prostě fungovat jako normální médium. Opravdu tak i do velké míry pracujeme, to znamená, ty rutiny té redakce jsou dost podobné, jako když se podíváte do jakéhokoliv jiného média. Co je naše velká výhoda, je, že už, jak jsem říkal, existujeme hodně dlouho. Díky tomu si můžeme už dneska dovolit říkat ne. To je hodně podstatná věc pro fungování média kvalitního, jak se postupně ukazuje, protože pokud nemůžete říkat ne, tak samozřejmě píšete o věcech, které jsou hrozný blbosti a nikoho nezajímají. Co je podstatné, co jsem říkal na začátku, opravdu píšeme o těch pozitivních věcech. Což na jednu stranu, když si člověk podívá dneska na nějaký Blesk nebo tak, který mají ohromné čtenosti, tak si člověk může říct, že to je vlastně trošku blbý, že lidi přece chcou číst ty negativní věci, ale na to není tak úplně pravda. Jo, je to vždycky o tom, co tomu publiku nabídnete, a naopak si myslím, že se s přibývajícíma rokama a hlavně u různých menších projektů ukazuje, že naopak dobré zprávy můžou přitáhnout hodně publika. Prostě o tom, jak jsou lidi dobrý, šikovní, jak se jim daří, jak dělají hezký projekty a tak dále. To všechno znamená, že se nevyhýváme úplně negativnímu. Jo, v měsíční komuny na online muny.cz, předpokládám, že to někteří aspoň trošku sledujete, se samozřejmě můžete dočíst o tom, že se na univerzitě stalo něco špatného, že něco se nedělá dobře, ale nikdy se to u nás nedočtete v tom smyslu, že jsme to odhalili. Nejsme ti, kteří by chodili po univerzitě a hledali to. Jo. To je víceméně ten náš přístup k tomu PR. Píšeme o těch špatných věcech, ale píšeme o nich konstruktivně a nevyhledáváme, nevyšťouráváme je. To opravdu není naše práce. Nejsme teda, v tomhle tom ohledu fakt nejsme normální médium. K tomuhle tématu jsem si tady vzal pár citátů, aby tam nějaký byly. Myslím si, že trošku vystihují ten náš přístup. Snažíme se opravdu psát o tom, co se na univerzitě děje, i když je to negativní, ale jak jsem říkal, jako nevyhledáváme to, ale nezamlčujeme. Jo? To znamená, nevím, když se zjistilo, že v kampusu jsou špatné trubky, ve kterých je špatná voda, tak to samozřejmě není téma, který by se v Muny neobjevilo.
ale neobjeví se u nás tím stylem, jakože přišli jsme na to, univerzita se snaží zatajit. Díky tomu, že jsme vlastně tiskový odbor, že jsme propojeni s celou tou univerzitou a s tím, jak ona se snaží tyhle témata komunikovat, tak si můžeme dovolit tu informaci vypustit a vlastně řídit způsob, jakým se dostávám mezi lidi, jakým způsobem se o ní mluví na sociálních sítích, jakým způsobem se dostává do velkých médií a tak dále. To znamená, je to takový proaktivní přístup v tom smyslu, že prostě se snažíme spíš ty negativní věci kontrolovat tím, že je vypouštíme sami, ale máme nad tím dohled. Jaký jsou ty naše parametry? Ten měsíční humanitní ten základ, to, co vzniklo už někdy v tom roce 2005, vydáváme teda 10 čísel ročně v nákladu asi 6 000 kusů, což při rozměru univerzity, která má v tuhle chvíli asi 35 000 studentů, znamená, že jsme v podstatě schopni víceméně to dostat skoro každému. Rozebírá se to celkem dobře, to si musím pochlubit, že celkem nám to pořád mizí, když se univerzita už v posledních letech začala trošku zmenšovat. Tak to držíme. Nevycházíme teda v létě, jo? Proto 10krát ročně v létě to nemá smyslu, teda nikdo není. Online muni.cz, náš zpravodajský portál, na který se vlastně překlápí veškerý obsah z tištěného čísla, ale zároveň nabízí vlastně exkluzivní obsah, rychlé zprávy v denním rytmu. Asi taková návštěvnost, těch 10 až 15 tisíc návštěv týdně. Posíláme nějaký newslettery na několik tisíc adres. Máme nějakou verzi pro tablety, zatím jsme jenom na iOSu. Asi 500 odběratelů. Zobrazení na sociálních sítích moc. O čem teda píšeme? Co nás zajímá? Jsou to ty klíčové události Masarykovy univerzity, jak jsem říkal, pozitivní věci, úspěchy, výhry, objevy, novinky, co se na univerzitě děje. Na studenty nám hodně fungují různý typy a návody. 10 typů, jak zvládnout státnice, jak přežít zkouškový, jak neprokrastinovat, cokoliv. Funguje hrozně moc. Zajímavý příběhy kolegů, spolužáků, to je věc, která táhne taky ohromně. Všem se hrozně líbí prostě vidět někde na Facebooku, že někdo něco vyhrál, nějaký student uspěl v nějaké soutěži, porazil jiný univerzity a tak dále. Najdete si tam toho svého známého, dáte mu ten like, a když to není někdo známý, tak je to třeba aspoň vidíte, že je to kolega ze stejné fakulty, stejné katedry a tak dále. To je taky věc, na kterou se hodně zaměřujeme. A v zásadě obecně jakoby cokoliv, co se nějak dá aspoň trošku spojit s kontextem Masarykovy univerzity. To znamená, nemusí to být věc, která nutně se odehrává přímo na té univerzitě. Může to být něco, co prostě dělají naši studenti, potažmo i absolventi, a co nějakým způsobem na tu univerzitu se váže, aspoň skrz to, že ti lidi jsou teda naši, že tak řeknu. Tady jenom naklikám nějaký příklady headlineů, pokud nás nesledujete. Jo, mám tam zrovna případ jedné negativní kampaně, antimonopolní úřad finálně zamítl stížnost na postup univerzity. Zase, jo, nakupovali jsme nějakou magnetickou rezonanci, bylo tam nějaké zpochybnění veřejných zakázek, snažili jsme se tu komunikaci řídit, aby nevznikaly různé fámy o tom, kdo podváděl, nepodváděl. Nakonec to dopadlo docela dobře i mediálně pro nás. Jo, různý zajímavosti typu, co stojí za vznikem dopaminové vznikem závislosti, ale i zprávy typu, jakože jsou v oběhu zase nový mikiny, vědecký objevy, proč jsou lidé obezní, příběh zajímavého doktoranda, který byl na Fulbrightovi a tak dále. Jenom jste si udělali představu, tohle jsou tři úplně nejvíc nejúspěšnější články, co jsme zatím vydali. Prošli červený diplom. Docela věc, která nás strašně šokovala, když jsme to vydali, tak jsme vůbec netušili, že to bude tak strašně úspěšná věc a točí se to už asi 3 roky. A když dáte do Google červený diplom, tak myslím, že vám to vypadne jako první odkaz dokonce. Takže možná proto, proč hlad vyloučil MU z oslav 28. října. Oblíbená kauza stará asi 2 roky, kdy Zeman nepozval rektora Becka, kvůli tomu, že ho předtím rektor Beck odmítl jeho přednášku v době předvolební kampaně. Konflikt, který se táhne už asi 3 roky a pořád generuje na jedné straně spoustu lásky, ale na jedné straně spoustu hejtu. Brněnské top 20, vše, co musíte zažít. Klasický téma, který v různých obměnách valíme už taky několik let. Prostě prodáváme Brno, protože to je věc, na kterou spousta studentů, potažmo uchazečů, slyší. Tady jsem si jenom naklikal nějaké další věci z
posledního roku, jo, zase to Brno je tam. Díky trollingu Pracuje pro vládu, to byl článek o Lucce Bytelové, který hodně valil biochemie jako kocoviny. Proč nám popití špatně, jo. Vlastně, vycházíme z toho, že naše hlavní cílovka jsou studenti. takže i podle toho ta komunikace vypadá, ale snažíme se samozřejmě nabízet mix. Jo. To, co tady vidíte, jsou opravdu ty top věci, takže jsou to dost studentské věci. Jo. Pohled učitele, typologie odezdávačů seminárek, prostě učitel nám napsal prostě takový pěkný seznam typů lidí, v jakém stavu odevzdávají seminárky, kdy a tak dále. To prostě lidi zajímá, studenty zajímá. Ale samozřejmě to mícháme s velkýma událostmi, vědeckýma objemy a tak, ale ty jsou samozřejmě jako čtenosti někde ořád níž, ale vycházíme z toho, že skrz některé tyhle témata vás prostě na webu můžeme chytnout a dostat i k těm dalším věcem. Tak, o čem nepíšeme, to je taky docela podstatná věc. Když nám někdo napíše, že před měsícem měl skvělou konferenci, to je jedno z témat, který opravdu nepokrýváme, nejsme schopni pokrýt, i když je stále žádaný, tak se to pořád snažíme dokole vysvětlovat, že to je typ věci, typ informace, kterou čtenáře nezajímá. Je to věc, která je na univerzitě hodně poptávaná, ale to je jedna z těch věcí, na které jsme rádi, že můžeme říkat ne. Protože prostě, když akce proběhla a ti hosti, co tam mluvili, a celá ta událost už je pryč, tak to už fakt nikoho nezajímá. Obecně ano, měli jsme skvělou konferenci, když byla včera, tak už je to blbý. Před měsícem hodně špatný, včera už taky nic moc. Byl jsem na skvělé konferenci, další klasický požadavek. Někdo odjel do zahraničí, vrátil se a za 14 dní nám napíše, že bych chtěl napsat o tom, jak byla skvělé konferenci. Taky nic moc. Někdo má jubileum nekrology, další věc, která se poměrně často objevuje v univerzitních médiích po celé republice. Taky se tomu vyhýbáme, máme vyzkoušený, že to opravdu se publikum prakticky nezajímá. Je to hodně jako minoritní věc, která se může objevit na stránkách nějakých kateder a tak dále, ale máme za to, že do celého univerzitního média nepatří. Výčty akademických titulů, v tomhle mám pocit, že už jsme se trošičku posunuli. To byla věc, kterou jsme hodně zápasili na začátku, že všichni chtěli mít v těch článcích uvedený ty svoje docenty, profesury, PhD a tak dále. Trvali jsme na tom, že budeme psát jenom křestní jméno, příjmení, protože prostě máme za to, že to není součástí jména, člověk se nějak jmenuje, akademický titul je fajn, ale prostě nepatří do článku. Normální média to taky nedělají, nebo strašně málo kdy. Vyjmenovávání různých zapojených institucí, čísla projektu, další věc, kterou jsme prostě odbourali a kterou běžně můžete v univerzitních médiích v téhle zemi vidět. Nepíšeme to, vychází to z toho, jak jsem říkal, snažíme se fungovat jako normální médium, to znamená psát to, co je zajímavé a podstatné pro čtenáře, ani ne tak pro toho člověka, o kterém ten článek třeba je. Prostě ne. Prostě to fakt nedělám. Tady mám pár příkladů toho, jak to může vypadat v tom jiným médiu a to, co fakt neděláme. Tohle z naší nástěnky, to tam máme, aby jsme na to pořád mysleli a nedělali to. Myslím, že jsou to dva příklady z nějakých novin VUT nebo něčeho takového. Jo, typu rád bych vás i touto cestou informoval akademickou veřejnost o projektu, blablabla, registrační číslo, něco, fakt neděláme. Výčty titulů, někdo přivítal nějakého profesora, tohle mi nepíšem, takhle to fakt neděláme. Myslím si, že i to je jedna z těch věcí, díky které jsme relativně úspěšní a čtení. V čem je teda trik? Jak fungujeme, jaká je ta naše zpravodajská redakční rutina. Jsme tvoření, je to poměrně velký, kvalitní, stabilní tým. Máme nějaký jádro, to jsou lidi, kteří opravdu na tom pracují denně, jsou jako plní zaměstnanci univerzity, kteří jsou profíci často jako se zkušeností z praxe, poměrně rozsáhlou, novinářskou nebo jinou, ale kombinujeme to se studentama. To je jako hodně důležitá věc. Z těch 15 až 20 lidí, kteří v současnosti tvoří nějakým způsobem redakci, jsou třeba dvě třetiny studenti aktuální, aktivní, kteří se nějakým způsobem pohybují po univerzitě a dodávají nám ty tipy, udržují nás v tom, čím vlastně žije ta studentská univerzita. Často jsou to lidi z FSS, z žurnalistiky, ale třeba i z KISKu nebo odjinud. To zásadní výhoda, kterou jsem říkal už na začátku, je, že jsme tiskový odbor. To znamená, my opravdu
často víme první, ty zprávy vytváříme. K nám se přicházejí ty náměty od různých součástí univerzit, který mají prostě nějaký objev, chystají něco úžasného, přijede jim nějaký vědec, zahraniční návštěva a tak dále. Takže my vlastně i díky tomu ty zprávy vlastně nedostáváme, když to tak řeknu, od nějakých tiskových mluvčích. My jsme vlastně tiskový mluvčí a tím pádem to na tom webu, na těch sociálních sítích často máme, nebo v drtivé většině případů máme první. Leda, že to nabídneme externím médiím a chceme jim dát tu exkluzivitu, tak počkáme, až to vydají oni a pak si to teprve vydáme my, protože to je pro nás samozřejmě priorita. Je pro nás důležitější, aby to vyšlo na titulní straně Mladé fronty, než aby to vyšlo na online muni.cz první, samozřejmě. Jsme taky propojeni s marketingovým oddělením, takže i z tohohle důvodu se k nám dostávají ty informace od nich relativně rychle. A udržujeme si stabilní síť kontaktů, databázy expertů, to znamená, u nás se scházejí vlastně třeba i novinářské dotazy, ve smyslu, máte odborníka na to a to, mohli byste nám ho poslat, nevím, do Studia 6, Hyde Park, civilizace, cokoliv. Takže i s touhle sítí pracujeme, využíváme ji jednak pro nabízení ven, jednak pro ty vlastní média, pro vlastní témata a tak dále. Jak pracujeme? Máme teda měsíční cyklus tištěného čísla. To je fakt jako na dnešní dobu strašně pomalý, ale vycházíme z toho, že jednak spousta čtenářů je konzervativních na univerzitě zvlášť. To znamená, to tištěný médium, navzdory tomu, že jsme už v minulých letech uvažovali o tom, že ho zrušíme nebo převedeme do nějaké jiné podoby, tak pořád se nám osvědčuje, že funguje, prostě se to rozebírá. Dělali jsme si na to pár nějakých průzkumů a není to zdaleka tak, že by ho konzumovali jenom zaměstnanci třeba, nebo starší zaměstnanci, berou si to studenti ve velkým. Pořád to prostě funguje, pořád lidi chcou ten papír mít v ruce. Takže, jak se říkalo před pár lety, že print je mrtvý, tak myslím si, že to není tak úplně pravda a v poslední době mám pocit, že se to dost ukazuje i na spoustě vznikajících projektů, že se spousta aktivit k tomu printu vrací. Ale samozřejmě záleží na tom, jak je to postavený. Spousta printů pořád dál umírá. To je ten měsíční cyklus. Kromě toho máme opravdu denní zpravodajství na online muni.cz. Vychází nové zprávy jedenkrát až třikrát denně. Fungujeme v tomhle tom opravdu jak normální médium, prostě aktuální věc, co se stala ten den, nejhůř den předtím. A samozřejmě to překlápí to tištěné číslo. Vyjde tištěné číslo a všechno, co tam je, se postupně nějaké logice, která odpovídá prostě tomu, co se ten měsíc děje, postupně tam objeví. To znamená, pokud někdo nesleduje tištěné číslo, tak v podstatě na online o nic nepřijde. Na tom online muni to z 90% uvidí, pokud to bude sledovat teda celý, ale jak jsem říkal, vycházíme z toho, že to můžou číst různé cílovky a ukazuje se, že to tak je. Využíváme sociální sítě dost intenzivně, k tomu se ještě dost dostanu. To je v podstatě věc, která nás dostává přímo k těm čtenářům a je to pro nás naprosto zásadní zdroj návštěvnosti dneska. Pro to online muni.cz a pro všechen ten náš obsah. Jo, sociální sítě. S Facebookem pracujeme úplně nejvíc v současné době, i když se to časem možná bude nějakým způsobem měnit, tak teďka je to fakt dominantní věc pro nás. Od nás se obsluhují tři velké Facebooky. Facebook Masarykova univerzita, Facebook Muni a Facebook Milujeme vědu. Kromě toho máme ještě ty trojúčitel, to je fakt jako takový doplněk. Nevím, jestli to zaznamenali, zase pohybujete na Twitteru, ale Twitter je v České republice opravdu taková jako VIP věc, takže tam spíš komunikujeme s novinářema, s VIP lidma, prostě není to zdaleka tak masový jak Facebook. I co se týče těch prokliků, vidíme to v těch datech. A mám pocit, a asi nejenom já, že v Twitter je v poslední době trošičku na ústupu. Každopádně tohle jsou teda Twitter, Facebook. Tam vidíte asi 40 000 fanoušků, celkem ty tři facebookové stránky. Tady jsem si dal jenom příklady nějakých věcí, co jsme sdíleli v posledních dnech, týdnech. Jak jsem říkal, ty příklady těch příběhů, tohle je typická věc, která je vždycky úspěšná. Je to aktivita člověka, který pracuje na fakultě sociálních studií. Nesouvisí to moc ani s tím, co dělá na univerzitě, ale prostě je to pěkný vědět o svým kolegovi, učiteli, že se věnuje nějaké takové aktivitě. Krásná věc, které se vždycky věnujeme.
studentský příběh, život medičky, mezi skripty a činkami sledují tisíce lidí, to je taková instagramová hvězdička, o které jsme napsali v aktuální Muni, která má, nevím, na Instagram 15 tisíc fanoušků nebo 16 tisíc. Taky docela dost úspěšný článek. Tohle se zrovna týká fakulty, na které teďka jsme, filozofické fakulty, tisíce knih o historika umění, věc, která by si člověk na první pohled řekl, že možná není zas tak atraktivní, ale tady tyhle typy příběhů šťastných, když to tak řeknu, dary, založení, něco, vždycky to funguje i na těch sociálních sítích. Tohle je příklad, jo, to bylo z Muni a z Masarykovy univerzity, tohle je Milujeme vědu, to je Facebook, který vlastně jsme si založili na, když tak řeknu, popularizaci vědy na Masarykově univerzitě. Je to z naší strany taková trošku podvratná věc, protože ono se to na první pohled netváří úplně jako Masarykova univerzita. Sdílí to samozřejmě spoustu věcí, které s univerzitou nemají vůbec nic společného, ale prostě podstrkuje to mezi těma, když to tak řeknu, mezi tou velkou vědou nebo mezi různýma vědeckýma vtípkama, to podstrkuje ty zprávy z Masarykovy univerzity. Prostě pro kliky na náš web. Takže to je taky docela funkční věc, tohle je zrovna příběh jedné vědkyně, která se zabývá polenního muňkama, jak napovídá trošku bulvární titulek. Fotogalerie, jasně, ze studentských akcí, tohle je zrovna z Maja Lesu. Kluci z FSPS, to taky vždycky funguje. Příklad toho, čím prokládáme v obsah Facebooku, Milujeme vědu, jak jsem říkal, valí tam všechno možné, i vtípky tohohle typu, který nám zvedají ten celkový dosah toho Facebooku a díky tomu se nám pak třeba ty trošičku nudnější zprávy z univerzity o našich objevech dostávají k více lidem, k většímu publiku. Jsme taky na Instagramu. To je médium, to není teda přímo propojený s měsíčníkem Muni nebo s online Muni, je to spíš jako univerzitní Instagram, ale samozřejmě se nám to všechno provazuje, propojuje. Mám pocit, že tohle je sociální síť, která je docela, nebo byla docela na vzestupu. Vidíme, jak to bude dál, protože na univerzitu přichází čím dál tím víc lidí, kteří na Instagramu jsou a ty obsahy konzumují docela ve velkým. A ve srovnání s Facebookem třeba ten dosah a ta odezva těch fanoušků je násobně větší, přestože se pohybujeme teda jako v jiných řádech. Jo. Máme tady nějakých 3000 followerů versus nějakých 40 000 na Facebooku, ale věřím, že to má potenciál a samozřejmě jsme i na Google+, ale tam spíš jsme tak jako z povinnosti, ona ta síť v podstatě nefunguje, respektive nikdo tam není, nikdo tam nechodí, strašně málo lidí. Fungujeme i nějakým způsobem na YouTube, k tomu se ještě dostanu později, to máme provázaný s kanálem, s pražským Facebookem Milujeme vědu a s vůbec nějakýma vědecko-populárníma aktivitama produkujeme nějaký vlastní videa, který se snažíme dostávat k lidem. Ukázka toho, jak vypadá náš Instagram. Jo, prostě pěkný fotky z univerzity. Tohle je teďka, myslím, někdy z přelomu dubna jsem vybral nějaké 9 fotek. Vesměs mě dost přišli na to, že na Instagramu fungují opravdu jako univerzitní prostory. Je potřeba tomu samozřejmě dát filtr. A to lidi slyší a má to docela slušnou odezvu. Tohle to je jeden z nejúspěšnějších příspěvků z poslední doby. Jo, prostě univerzitní značka skrz Maja Les, podpořte naše kandidáty. Takýmhle způsobem s tím nějak pracujeme. Jak to funguje? Prostě naši redaktoři úplně stejně, nevím, kdo z vás tady třeba má něco společného s žurnalistikou, nebo pracuje v nějakém médiu. Chodíme po univerzitě, potkáváme se s lidma, děláme rozhovory, fotíme. Tady jsem dal nějaké fotky naší redaktorky s Michalem Kašpárkem. Jsme psali, zrovna myslím, že to byl jeden z těch článků o tom, jak žít Brno nebo něco takového. Těm zdrojům návštěvnosti. Jak jsem říkal, Facebook je pro nás naprosto zásadní. Opravdu 50% lidí, kteří přijdou na onlinemuni.cz, přichází skrz Facebook a dost často skrz ty naše facebookové stránky. Podařilo se nám docela optimalizovat v posledních letech web, takže i výsledky z Google se nám dost zlepšily. Přímá návštěvnost je dost malá, nebo malá, 11%, je to desetina. Ale těch lidí opravdu, co přichází tak, že si napíšou prostě do browseru onlinemuni.cz, je,
je prostě naprostý zlomek toho, co přichází skrz ty sociální sítě. Posíláme nějaký newsletter, jak jsem říkal, taky spíš jako VIP věc. Naházeli jsme tam nějaký důležitý věc, lidi, můžou se nám lidi přihlašovat. Je to opravdu jenom několik tisíc lidí, kteří ten obsah konzumují tím způsobem. Ale zase tím, že jsme to nějakým způsobem nezmasověli, tak máme docela pěkný výsledky. Opravdu většina těch lidí, co jim ten newsletter chodí, tak si do něj klikají, něco si tam najdou. Docela se nám to osvědčilo, i když v celém tom balíčku je to samozřejmě zlomek. Tady jsem se to ještě pokusil švihnout do takového koláčového grafu. Mám tam i rozepsané ty jednotlivé Facebooky. Jo, je to přibližně těch 50%. Drtivou většinu toho tvoří Facebook Muni a Facebook Masarykovy univerzity. Ten Facebook, jakoby široký svět, jako lidi, co nás sdílejí, úplně nezávisle na našich stránkách, to je asi 11%. Ze Seznamu je to docela mizivý procento ve srovnání s tím Googlem. Třeba na Seznam moc naše cílovka nechodí. Nebo nevím, jestli jste někdo byli někdy na Seznamu, já moc ne. Jo, tady jsem si přišel takovou malou případovku toho, jak může... Jo, já jsem neřekl, klidně se ptejte, jo, v průběhu. Já strašně valím. Kdybyste měli dotazy, tak se klidně ptejte už v průběhu. Mají tady pro vás, myslím, mikrofon nachystaný. Takovou malou případovku, která se, jak jsem naznačil už na začátku, která se táhne asi 3 roky. Což je rektor Beck a jeho konflikt s prezidentem Milošem Zemanem, který začal, už jsem říkal, někdy v tom roce 2013, kdy vlastně, ne, myslím, že 12, kdy prezident chtěl vystoupit, myslím, že to byla ekonomicko-správní fakulta, a organizoval to pro něj, tuším, kraj, a řekli si o uspořádání přednášky a byli s tím odmítnuti, s tím, že v té době běžela předvolební kampaň a Zeman byl v té době čestným předsedou té své strany, no, Zemanovců. Myslím, že to jsme rovně nějak jinak, ne? Takže od toho se pak odvíjelo to, že vlastně Beck, vlastně myslím, že už teďka 3krát nebyl pozvaný na 28. října na Hrad, na oslavě vzniku Československa. A tehdy se kolem toho rozvířila docela mediální debata, kterou jsme se snažili nějakým způsobem kontrolovat, řídit. A využívali jsme proto právě i to naše médium. Jsme v podstatě dávali prostor rektorovi pro i různým součástem univerzity, kterým nějakým způsobem vyjadřovali podporu, ať už to byly akademické senáty, děkani a tak dále. Tak vlastně jejich stanoviska, různých komentáře se objevovaly na onlinemuni.cz. Vycházeli jsme z toho, že vlastně onlinemuni.cz může být i skrz sociální sítě zdrojem pro média. A vlastně je, jo. Novináři běžně chodí k nám hledat témata, protože mají pocit, že je to nějakým způsobem exkluzivní, když si to u nás najdou a nepřijde jim to třeba jako tisková zpráva. Různě jsme to aktualizovali, doplňovali, četlo se to, sdílelo se to i ve velkých médiích, vlastně, které to odkazovali k nám, šířili jsme to skrz sociální sítě, o kterých jsem tady už mluvil. A vlastně rektor v té době, myslím, měl Twitterový účet, ale v podstatě nikdo ho nesledoval. Nebo respektive měl ho založený chvilku, měl desítky followerů maximálně. My jsme v té době vlastně skrz ty naše sociální sítě dali dost silný support tomu jeho Twitteru. Sdíleli jsme to od něj a tak dále, různě jsme se linkovali vzájemně a jemu vlastně v té době ohromným způsobem vyletěli followeri. Dneska si myslím, že po Šlerkovi je, myslím si, nejsledovanější akademik včera na Twitteru. A v podstatě se nám ho podařilo tehdy skrz ty naše vlastní média ustavit jako takovou osobnost na Twitteru. Měli jsme krásnou čtenost Muni, nějakým způsobem se nám dařilo řídit ten konflikt a v podstatě se to opakuje už 3. rokem. Sice to trošičku osláblo, my to záměrně jakoby trošičku odhrubujeme, protože, nebo jak to říct, zjemňujeme, protože samozřejmě nechceme mít v konfliktu s prezidentem. To jako není samo o sobě jako nic super, ale prostě to taky je a musíme s tím nějakým způsobem pracovat. Jo, jak jsem říkal, to se opakuje, se to už vlastně 3 roky. Tady jsem si vykopíroval nějaký, ty jsou teda starý, ale jsou z toho roku 2013, tuším, jo, jsou. Co to vyvolalo za sentiment, byl vesměs dost pozitivní. V tom,
tom smyslu, že univerzita si stojí za svým a nějakým způsobem se vyhrazuje proti arrogantnímu chování prezidenta. Samozřejmě, že kolem toho bylo i spoustu hejtu, ale důležité je, že se univerzita tehdy nějakým způsobem vyhradila, vyrýsovala, získala nějakou image, která samozřejmě budí emoce. Takže to byl takový, ten rok 2013 byl opravdu takový jako ustavující pro ty mediální aktivity rektora a ukázalo se nám tehdy, že ty naše interní média tomu můžou jakoby dost napomáhat, protože prostě ten přesah z toho vnitřního do toho vnějšího prostoru je hodně silný, hlavně díky těm sociálním sítím. Tak, to jsem hodně mluvil o tom, co děláme. Samozřejmě nějakým způsobem se to vyvíjí dál, znamená, snažíme se nějakým způsobem dál posouvat a měnit. Jak jsem říkal, my máme v tuhle tu chvíli, vlastně jsme přítomni na tabletech, vlastně naše tištěné číslo měsíčník si můžete stáhnout do naší, prostřednictvím naší speciální aplikace, ale jsme zatím na iOSu. Zatím to bylo z nějakých technických finančních důvodů, ale plánujeme se posunout i na Androidy, protože za ty roky, nebo v té době, kdy jsme se vlastně dostali na iOS, tak všichni to vypadalo, že ten tabletový biznis bude dost ovládat Apple, to se samozřejmě dost dramaticky změnilo a dneska daleko víc těch lidí má zařízení na Androidu. Pro onlinemoni.cz plánujeme i mobilní aplikaci, to znamená opravdu, my samozřejmě máme mobilní web, jo, máme normálně responsivní web, který můžete konzumovat na mobilu, ale byli bychom rádi, kdybychom mohli lidem posílat třeba nějaké notifikace. Takže to je jeden z plánů. Online money a sociální sítě v angličtině, to jsem tady tak trošku nechal, i když už je ten cíl vlastně splněný. Univerzita má velký cíl, to je internacionalizace. Chce se tady mít čím dál tím víc studentů, učitelů z cizích zemí, nemluvících česky. Společný jazyk je prostě angličtina v akademickém světě nebo komunikační jazyk. Takže vlastně už v tuhle chvíli online money.cz má svoji anglickou sekci, která je aktualizovaná asi dvakrát, třikrát týdně. Ne samozřejmě v tak šíleným tempu jako český online money.cz, ale je. A vlastně už skrz Centrum zahraniční spolupráce v tuhle chvíli už jsou rozjetý i nějaký sociální sítě, to znamená Masarykovu univerzitu najdete jako Masaryk University na Facebooku. Není to nějak jako masivní, ale očekávám, že to má jako velký potenciál. Časem možná budeme tu češtinu, angličtinu vyvažovat nějakým dramatičtějším způsobem. Teďka je to spíš takový doplněk, ale uvidíme, co přinese budoucnost. Každopádně jsme na to nějakým způsobem nachystaní, to když tak tímhle s tím směrem víc vychylovat. Protože jestli univerzita se bude rozvíjet tím směrem, jaký má ambice, tak na to dřív nebo později dojde k tomu, že angličtina bude prostě běžný komunikační jazyk napříč celou univerzitou, na některých součástech už se to v tuhle chvíli v podstatě děje. Co je velký cíl pro nás a který doufáme, že nás ještě nějakým způsobem posune v návštěvnosti. V tuhle chvíli se vlastně připravuje obrovská změna celou univerzitního webu www.muni.cz a v podstatě jeho podstatnou částí by se online money.cz mělo stát, to znamená prostě zprávy celou univerzitní by se opravdu měly dostat na velký univerzitní web, kam prostě chodí třeba veřejnost, kam nechodíte třeba tolik vy, jako už lidi, co jste tady, ale prostě lidi, kteří hledají nějaké informace o Masarykově univerzitě, ať už jsou to absolventi, uchazeči, nebo prostě lidi, kteří z nějakého důvodu do Google napíšou něco, co má společného s univerzitou. Takže to je velký cíl. A samozřejmě víc multimediálního obsahu, to je věc, kterou plánujeme už docela dlouho, no se o tom už roky mluví, že psaný text už dávno jakoby není to, co lidi prostě jako na internetu táhne, co chtějí konzumovat. Všichni chtějí videa dneska, ideálně krátký a ještě s tím, co Facebook dělá, tak ideálně tak krátký, aby prostě základní sdělení bylo v prvních pár vteřinách a ještě srozumitelný bez zvuku. Takže to je pro nás velká výzva, na které teďka pracujeme a doufám, že prostě nějaký videa budeme produkovat v nejbližším půl roce až roce. A uvidíme, jakým způsobem se to bude vychylovat s produkcí toho tištěného obsahu nebo s fotografiem a je možný, že časem naprosto přeskupíme ten způsob práce a budeme točit jenom videa, nebudeme psát žádný články, uvidíme.
uvidíme, jestli tenhle trend je už definitivně nastolený, nebo jak to vlastně bude. Tak, to je z mé strany všechno, tady jsem jenom naklikal nějaký kontakty na sebe a samozřejmě všechny ty naše sociální sítě, pokud je ještě nesledujete, tak budeme moc rádi, když je budete sledovat, když jste ti studenti Masarykovy univerzity. A prostor ještě pro nějaké otázky, můžeme se k čemukoliv vrátit, cokoliv tam můžu dát zpátky. Dobře, tak jestli nejsou žádné otázky. Dobře, taky děkuju.